A Když oni tam všichni nebude, nehejtěj, ale... Tam to většinou ukazuje 3 nebo 4 lidi, že jo? Tam jsou to Co prostě? Je to prostě, Dejte se ale- dostavit nějak tam dolů ty E3, tam máte asi nějaký side scrap, jinak 32 Pershing můžou doprava. Já to rašnu. FCM to Ještě jsme mohli na bázi rozbit tu sračku, co tam je, ale to už je jedno. Hele na zmrdy. Máme je teda spodem z ty IS-3? No někdo bude spodem, protože teďka jsme jako všichni nahoře a můžou tam být 32 a budou se tam mrcaci z 34 Už pojďte, ale nesmíte srdcemkama pustit, vším Tak je možným. buďte rašnout normálně, ne? Ty vole. Jeď, aby si. Já na tracku je Tady, stroj. vole, tady to v obědu, takhle. Nenechte se Neboj, zbytečně už jedu. Já jedu sem na Oni tady hlavou. ty lighty nemají, ale. No, Někdo by se právě měl proto stahovat na bázi. Jdeme do ní, pojďte do ní. Ráš, ráš. Jo, rozstřílíme. Lulu, Ty počkej, to já mě- já už Ty jsou v zádech. Pancíř dopředu, vole. Ty krávo. Jedno. Puste mě na ně, já tam vyjdu mezi jede, nimi. musíme přejet. Já ho dorazím. Tak ne. Lajti v zádech. A už jsou v zádech. Já neprostřelím ty vole. Musíte rašnout ty heaviny. No teď my už do nich jedem. Jeďte do nich všichni, jo. Teď půjdou do mě, vole. Aha, já jdu na 32. 1390 už bude nabíjet za chvíli. Dobrý, Já ho dobrý, dignu vole. do prdele, ty vole. Nice. A nabijím, no. 1390 Ještě jednu ránu bude mám. nabíjet. Je zasran. Nabijím. Já tu je strojku. 54 na tracku. Rezetko tady jede. A máme víc HPček, jo, hele. Můžeme vyhrát, tohle. Ještě pořád, jo? Jo, furt. Pojďte do nich rovnou s těma heavinama. Já ještě nabijím. Dajte do nich. Ty Už začínají, vole, Nice, piráti. pěkně. Je strojku dole. Nejdřív tu je Pojďte se strojku. někdo otočit a jedu. Jo, 1390 zády. Nabiju a... Jdu přímo na páse. Aby si je strojku zady. Pravou. Nice, Já pěkně mám. za 3, pěkně, Pěkně, vole, pěkně. 13, jo. Double kill. Ale já už jedu, mám nabito. Já dám to... tohle tady tam. Tak, nice. Nazdar, PTS. Ale Aby 13, si jo. řekneš, jo? Ale a teď to začne, Nabím. Teď začnou hejty. Stěl to dřív. Asi mají poprdeli. Nice. Dostali? Pošlete to hnedka na klan, vole. Dostali na sebe? Nebo co? Hej, počkej. To si děláš, prdel. No, Dobrá, dobrá, Ale dobrá. 3 minuty, Kolik jak si se nabíjí dělá tady těma Walkers? balkonama. Nazdar. Jo, já jsem full HP. Ty jdeš na bůčka? Ale už píšou, co to píšou? Něco o židech, vole. Po Ty vole. nacistech tam To psali. píšou od začátku o těch židech. Židovský fokus. To jsem nenapsal, jsou idioti. jo. Co my tady budeme nahánět Kepujte posledního to, vola. jeďte na kep, Steve. Asi ho jedu dožrat. Vyžente ho ven. Ty hečka na tom eručku jsou hustý. Ty vole, OMG. prostě IS-3, vole. Vole, Dobrý. Ture, já jsem myslel, že si zaplaveš. Myslím, že první bitva docela dobrá, ne? Na sehrání.